Tak právě jsem vyšel ze zóny smrti, později vysvětlím, proč to tak nazývám. Myslel jsem si, že už jsme na vrcholku Bishop Passu, ale nejsme, takže pokračujeme dál. Dnešek není úplně nejlepším dnem mého života, to už vím teďkon. A až budu dole ve městě, tak vám řeknu víc. No, jelikož už jsem ve městě, tak vám můžu říct, co se včera ráno přihodilo. Včerejší ráno vůbec nezačalo dobře, byla strašná zima, když jsem vylezl ze stanu, takže jsem na sebe oblíkl úplně všechny vrstvy, co jsem měl v batohu. No a začali jsme ještě za tmy výstup na Bishop Pass. Bylo tam snad 50 vraceček, takže to bylo nekonečné. A kromě vraceček tam byl i rozvodněný horský potok, který jsme museli přebrodit. No a Komárkovi to uklouzlo, strhl ho proud a kompletně celý se v tom potoku vymáchal. Naštěstí tam byl na druhé straně už Bart, který mě chytl za ruku. Bohužel k dispozici byla jenom pravá ruka, to znamená ta zraněná, takže mě opět rameno trošku pobolívá. Každopádně mě vytáhl, já jsem vyždímal, co šlo. Bohužel jsem měl na sobě i rukavice, takže všechno dur mokrý. No a pokračovali jsme ve výstupu, protože nebylo jiné možnosti. No bohužel postupně jsme se dostali asi do 3,5 kilometru. Tam mrzlo už teda fest, takže mě byla strašná zima, byla na mě námraza, bundu jsem měl úplně zmrzlou. No a nejhorší na všem bylo, že jsem přestal cítit konečky prstů na rukách. Takže jsem se opravdu vážně bál, abych nedostal nějaký omrzliny, takže furt jsem s těma rukama různě hýbal, respektive s prstama. Teď mě hrozně bolí prostředníček a kloub, pořádně ho nezohnu, tak nevím, jestli to náhodou není nějaký důsledek toho, že jsem byl asi 4 hodiny permanentně v mrazu a v mokru. Takže to nebylo dobrý a slunce samozřejmě vylezlo na opačné straně hory, takže jsme byli prakticky pořád ve stínu a nešlo se vůbec zahřát. Tak, sestup z Bishop Pass je zatím pro mě největší noční můra. Jsem teď v takovém stavu, že jsem rozhodnutý, že se sem určitě nevrátím tady tímhle s tím trailem, což znamená jediné, že pokud se nebudu chtít vrátit tudy zpátky na PCT, tak budu muset část PCT přeskočit, protože to mi zatím přišlo paradoxně nejnebezpečnější, co jsem tady dělal. Uvolněný šutry, strašně prudký svahy, všechno namrznutý a nejhorší je, že tady nejsou vůbec žádný stopy od lidí, kteří tu šli před náma, protože kvůli horku je to všechno slitý a jsou tady všude, tomu se říká sun cups, myslím takové ty dělíky hluboké, takže nejde poznat, kde šli lidi, kde nešli lidi, takže jsme teď lezli po těch šutrech dolů. Já jsem málem spadl, jsem špinavý jak prase, což je to nejmenší, ale momentálně jsem rozhodnutý, že tudy se zpátky na PCT do Sierry určitě nevrátím. A další věc, proč jsem dneska regulérně nasraný, je, že pokaždé, když slezeme dolů z nějakého průsmyku, tak okamžitě na nás začne svítit slunce. Všechen sníh je prostě jedna velká sračka. A dneska jak na starou svini celou dobu jdeme ve stínu, takže je pořád prostě zima. Ne už teda naštěstí taková jako předtím, už na mě není aspoň námraza, což je dobré znamení. Ale je mi pořád zima, protože slunce svítí tam a my jdeme tady. Takže dneska opravdu den za všechny prachy. Už se nemůžu dočkat, až budu ve městě a fakt jsem zvědavý, jak tady tu situaci vyřeším, protože, abych řekl pravdu, po dnešku se mi zpátky do Sierry vůbec nechce. Ale nebudu předbíhat, třeba až se najím normálního jídla, zase uklidním. My jsme právě sešli do relativní civilizace, dolů k jezeru,
kde začíná trail. A je tady docela dost aut, ale bohužel teda všichni šli nahoru, nikdo nešel dolů. Takže to asi nějakou dobu potrvá, než někde seženeme někoho, kdo nás odveze dolů do města, do Bishopu. Každopádně za cestu dolů, která byla teda hodně dlouhá, se stihl odesrat a stihl jsem rozmrznout, takže teď už jsem jenom druh mokrý, ale už nejsem zmrzlý, takže aspoň nějaká dobrá zpráva dneska ráno. Už se nemůžu dočkat, až si dám někde sprchu a nějakýho burgera a prostě budu mít dneska klid. Stopa od konce trailu jsme nakonec chytli asi během půl hodiny, takže to byl celkem dobrý čas. No a byly to 2 holky, které nás odvezly do města Bishop. Někteří z nás tam zůstali, někteří z nás, jako já, si tam koupili hromadu zásob na dalších 6 dní trailu. No a potom jsem odstopoval do města Lone Pine a hádejte ke komu. Bart, Yeah. where are you? Takhle vypadá člověk před infarktem. Hádejte, kde jsem. A už byste to mohli uhodnout. Už jsem tady po 3. U Reggieho. No a u Reggieho to znamená jediné. Den volna, sladké nic nedělání, konečně po týdnu sprcha, vyprané prádlo a normální nebo relativně normální jídlo. Jak už jsem říkal předtím, stihl jsem se odesrat, takže se zítra vracím zpátky na trail přes Bishop Pass Trail. No a uvidíme, co na nás chystá tentokrát Sierra. Hodně lidí tvrdí, že horské potoky jsou už tak rozvodněné, že prakticky nelze přebrodit, takže necháme se překvapit.